씨. 야 좀 보세요. 어. 무섭게 드시면 안 돼요, 선생님. 네. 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 Ananas. Ananas. Pineapple. Pineapple. Bo co z kim mam dzielę? Właśnie siada. Pytam, piecę Ale ty nie widzisz, co tam piszę. No. A ty kiedyś myślimy, że to ma placki. Bo do ich oni. Oni są te jakby trzeba rzeki. No, a tam nie chcesz wiedzieć. Tam są ich oni. Ale ty się napękniesz. Aha. Chyba jak ona posłuchała, to była, nie wiem co to była za wiec. Ale jak już sobie wiedziała, to jest to pula. Ja, ale się nie zapała rzucha. Kolej tam jest bombonu, kolej tam bombonu. No, ona chce hodnie, ale... Как все это Да, ладно, я с вас и упоняшал, что ты были. А я? О-о-о. Так, все знала ты. А, я. Целом все пальцы, не особо. Ты. To snad není pravda. Ale já jsem byla čtvrtá a ty pátý. Do pytele. Já jsem spadla dolů. No, to si jí
nevím. Ovoce, zase ovoce. Já jsem teď šerpové víno. To je banán. Banán, zase banán. Kubo, já se where apple? No, apple. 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 No, tak teď se ukáž. To je nějaká tabula, ne? Jo, to jsou včely. Nevyhrál jsem to. Já ti. Ty jsi to vyhrál? Jo. To je super. On to vyhrál, on to dá. On to je jen Wolfridge. Já jsem se typila 986. Jo. Kolik jsi na poslední čipu? 380, tak to bude. Je to úplně víc. Topánek nic. Ano, trošičku. Málo jo. Ale že tam je výzek předtím. Já ti říkám, je to na nic. Já na tebe chtěj vypenkovat tě. Vypenkovat. Já budu, že to dělaj teda. Tady bohu hrajeme už. Já všechny viděli. To ne, tak si máme už. Kolem 10 minut nebo tak. Ještě. Nech mu to. Co uděláš? Já jsem se koukala. Když mu to mačkáš, tak je to fajn. Ty muše, teď to nohu dolů. No,
že 586. To má asi zvonit, jo. 8 minut, jo. Ještě chvilku a... Tak už tam by mi to, jo. Čím větší zlo. To je možný. Kolik máš peněz? Já mám peněz. Kolik máš? Ty koupíš zlaté perce, kus zlaté perce. To je na to, aby jsme to viděli, co tam bude. Ale teď koukej, já to mám 6. Já jsem jí získal 100 a ty 10. A teď koukaj, jak to bylo krásný přes. No já, že to je krásný přes. Tady za prase, tady já, že tady za. To máš toho kasičku, ne? No. A ty si koukal prase a já tady za. To vidíš jako přesně. No, že ne jako přesně, ale že takhle. Tak jsem to myslela, že to prase teď hází peníze. Takhle to má být. Deset korun, to chci 10 korun. No, tak to řekni, no. No, a co mám víc? No, ty klikáš si aspoň jeden like. Aspoň jeden like a jeden odběr aspoň. Ty se točí. Zastav, no. Zastav, no.